Děkuji za uvedení. Já jsem v té úvodní prezentaci vám trošičku přiblížila restaurování. Co to vlastně je, co ten obor obnáší, co se při restaurování děje. Tak aby jsme si o tom udělali trošku lepší představu, tak ta následující prezentace už je konkrétní zásah na konkrétním díle, které můžete vidět tady před sebou na tom stojanu. Už jsme správně, omlouvám se. Tak, tohle to je úvod, kdy vlastně vždycky před každým restaurováním i v každé restaurátorské dokumentaci musíme mít nějaká základní informace, nějaké základní údaje o tom díle. Tak jenom, abyste si udělali představu, o co se jedná. Je to obraz bitvy, který je tady před vámi na tom stojanu. Toto je stav před restaurováním. Na začátku, co řešíme? Zase řešíme nějaký průzkum, analýzy, co vlastně se s tím dílem děje. Hledáme typy poškození na tom díle, které tam jsou, nějaké sekundární vrstvy, nevhodné tmely. Tady v tomhletom případě byla i celoplošná rentoaláž na speciální lepidlo, kterému se dřív říkalo klejster. Je to vlastně kombinace klihu a škrobu. Samozřejmě různé ztráty barevné vrstvy, ztráty podkladů, co tam vlastně chyběly. Zase, aby jsme si to představili blíže, nejlépe na fotografiích. Vlevo vidíte detail vlastně té malby v oblacích, kdy tam byly různé přemalby, různé nové zásahy, nové vrstvy, tmely, které nebyly úplně vhodné, oddělovaly se od podkladu, byly velmi tvrdé, takže poškozovaly tu malbu i mechanicky. Jsou tam různé krakely, zažloutlé laky, samozřejmě depozit, byla tam aktivní plíseň, takže i spory plísní. Tady vidíme další detaily vlastně z těch oblak, kde byly různé tmely, retuše, doplňky. Vidíme i v detailnějším obrázku krakeláž, oddělující se barevnou vrstvu od podkladu, zažloutlé vrstvy laků, různé doplňky. Co se dozvídáme v tom průzkumu, jak už jsme se řekli dřív, v té předchozí prezentaci, máme zase různé možnosti, různé metody, různé přístroje, jak se o díle něco dozvědět. V tomhle případě byl tam jeden zásadní limit na to dílo, a to byl čas, který se musel stihnout, ten obraz se musel stihnout zrestaurovat poměrně krátkém čase, takže na zdlouhavé analýzy chemicko-technologického typu nebyl tolik čas, protože každá ta analýza a vyhodnocení těch analýz trvá opravdu v řádech měsíců, někdy 3 měsíce. Takže jsme využívali hlavně neinvazivní metody, jako jsou metody nasvícení díla v různých spektrech, aby jsme se dozvěděli co nejvíce o sekundárních vrstvách, přemalbách, tmelech, které jsme potom doplňovali dále mikrochemickým průzkumem, kdy vlastně na malém odebraném vzorku zkoušíte speciální mikrochemické testy, to znamená zakápnete ten vzoreček určitou chemikálií, podle toho, jak se vám rozpustí, za jaký čas a co vám v tom mikroskopu zbyde ten materiál, tak vlastně poznáte, o jaký materiál se jedná. Dá se takhle zjistit pojivo, dají se takhle zjistit některé pigmenty, některé typy materiálu, jako je třeba panidlo, jako je křída a podobně. Takže nejprve neinvazivní metody, různé záběry v různých spektrech. Tady v tomhletom případě vidíte velkou tmavou skvrnu na poměrně jednolitém pozadí. Je to tmel s přemalbou. Na levé i pravé straně vidíte vlastně poměrně výrazně luminující skvrnu. Takhle my poznáme prostě v UV světle změny povrchu, jinak vám vlastně luminuje samotný originální lak, jinak luminuje vrstva, která je tam dodaná následně, sekundárně, ať už je to tmel, přemalba, nový lak, nový materiál. Každý z těch materiálů má určitou charakteristickou barvu, charakteristickou luminescenci. Tady, když se vrátím o slide dřív, vidíte taky poměrně tmavou skvrnu uprostřed, kdy se jedná o sekundární vrstvu nanesenou na tom originálním díle. Tak, tady zase dál vidíme podobná problematika, zase tmavě
luminující skvrny na takovém žluto-zeleném pozadí. To žluto-zelené pozadí je lak a ta tmavá skvrna je prostě doplněk, který tam byl nanesený později. Na konci každého průzkumu nastává čas vyhodnocení. To znamená, jakoby se sbíráme všechny informace o tom díle, zjistíme, co tam je, co je tam za problém, jak je možné, a hledáme vlastně cestu, jak je možné ten problém řešit. Tady jsme zjistili mikrochemicky, že ta historická rentoaláž obsahuje škrob a klích. Zjistili jsme, že je velmi silně napadená mikroorganismy, že to mikrobiální napadení je aktivní. To znamená, zase vzpomeneme si na tu kvetoucí svačinu, že tam prostě roste nějaká plíseň, která samozřejmě v tom obraze, stejně jako na té svačině, se živí na prostě pojidlech a materiálech. A živí se na nich tak dlouho, dokud jako má na čem fungovat a roste a prospívá tak podle toho materiálu, na kterém roste. Zjistili jsme, že originální technika má pojidlo olejové, že se jedná tedy o olejomalbu. Zjistili jsme, že na tom díle jsou lokální sekundární zásahy. Nejednalo se o celoplošné přemalby, ale pouze lokální. A že tam jsou zatmelená místa několika vrstvami a několika typy materiálů a tmelů. Tak. Nejen plíseň a nejen mikroorganismy, které byly na povrchu malby a na té vrstvě rentoaláže, nebo teda podlepu plátna, tak objevoval se tam i hmyz. Hmyz v napínacím rámu, v tomhle případě červotoč proužkovaný. Hrajeme si v tomhle případě trošku na věce, protože pak, když pozorujeme, co nám roste v Petriho miskách, jestli je tam tato bakterie nebo tato píseň, jestli pozorujeme výletové otvory na rámu, tak podle typu výletového otvoru poznáte většinou hmyz, který tam žije. Jestli si vzpomenujete na přednášku, kterou jsem měla předtím, tak tam byly obrázky různých hmyzáčků. Tak i ten červotoč proužkovaný, takový roztomilý kulatý brouček tam byl. A v tomhletom případě bylo možné se s ním potkat i osobně, jako opravdu i vykouknul na mě, takže bylo možné ho doložit nejenom požerem a nejenom výletovými otvory na tom rámu, to jsou charakteristické dírky prostě na tom dřevě, ale i opravdu kontaktem. Takže bylo nutné to dílo nejen dezinfikovat, ale i ošetřit vůči tomu dřevokaznému hmyzu, takže byly materiály, které se na to použily. Potom samozřejmě to dílo neslo celé řady poškození i stářím, takže potom, co se dílo dezinfikuje, je možné bezpečně odstranit depozit, nebo teda, když si představíte prostě špínu, prach, různé nečistoty. Když ty nečistoty odstraníte před dezinfekcí, tak jediné, co si zapříčiníte, je, že si vlastně roznesete všude po okolí, po ateliéru, po místnosti, spory, plísní, které jsou aktivní, a roznesete si je do vzduchu, takže jediné, co se vám povede, že to bude růst ještě více a ještě na více místech všude okolo. Takže je velmi nutné a důležité udělat dezinfekci před tím mechanickým čištěním, aby se ty spory neroznášely dál. Takže potom se udělalo mechanické čištění, zase jsou různé materiály, možnosti, jak se to dělá, ale když si v jednoduchosti představíte, tak jsou to hlavně hodně jemné vlasové štětce, speciální pryže, jsou to i speciální technika, takové muzejní vysavače. Nejblíž muzejnímu vysavači, když si představíte, jestli máte někdo doma takové ty miniaturní vysavače, kterým se dá vysávat sedačka nebo i někdy třeba chlupy nebo nečistoty z oblečení, tak má opravdu ten vysavač velmi malý tah. Nemůžete si představit normálně klasický vysavač, který byste na to namířili a docela by nám to i s malbou, ale opravdu sbíráte jenom povrchové nečistoty z toho povrchu malby. Potom následovala demontáž plátna. Jak jsem vám říkala na začátku, tak to ta sekundární podložka, tomu se většinou říká rentoaláž, je tam nanesená z nějakého důvodu. Vždycky není to bezdůvodně, je to kvůli tomu, že to originální plátno je poškozené, je velmi křehké, takže se v různých historických obdobích používaly různé materiály na to podlepení. Tohle to byl jeden z nich, v tomhle případě teda tam bylo klihoškrobové lepidlo, na kterém úplně nádherně rostou všechny ty plísně a mikroorganismy, protože to je pro ně jako takový kultivační skleníček s hnojivem, kde jim vytvoříte ideální podmínky, aby mohly růst. Takže tam se jim dařilo a bylo nutné teda to plátno sejmout, očistit to originální plátno,
Samozřejmě bylo potřeba zpevnit barevnou vrstvu, udělat ochranný přelep na tu barevnou vrstvu a potom čistit zadní stranu. Zadní strana se čistila postupně. Tady vidíte vpravo, abyste si udělali představu, že něco z toho opravdu jde. Málo kdy je to vidět jako vizuálně, ale více to vidíte na těch pomocných materiálech, na různých filtračních papírech, do kterých odsáváte nečistoty, na různých pryžích, vatových tamponech a podobně. A to, co vidíte na té fotografii vpravo nahoře, je postupné tenčení toho lepidla, kterého tam na té zadní straně opravdu bylo požehnaně. Dělalo se to speciálními gely, kdy se vlastně působilo na ten povrch plátna, tím, že se nanese speciální gel, tak on působí jenom na povrchu toho plátna, nejde do hloubky a nabobtná vlastně ta historická lepidla a pak je možné je po nějakém čase mechanicky seškrábnout. To, co vidíte vpravo nahoře, je seškrábnuté nabobtnané lepidlo, které se podařilo dostat jeden z mnoha takovýchto papírků, které bylo možné se dostat z toho plátna. Takže nahoře je zase poloviční čištění, dole je po vyčištění toho plátna. Tak a tohle to už je ten náš zázračný přístroj, který se za podpory projektu Interreg podařilo zajistit do muzea a díky kterému se daří snímat přemalby a tmely povahy, která není možná třeba rozpustit chemicky. V tomhle případě na díle se objevovaly velmi silné, kompaktní, tvrdé tmely, které nebylo možné obvyklým způsobem z díla dostat, ani chemicky, ani mechanicky. Takže se využilo ultrazvukového přístroje, který vydává poměrně charakteristický zvuk, který budete moct za malý okamžik i sami slyšet. A má tu úžasnou vlastnost, že vám pomůže mechanicky jemnou vibrací vlastně postupně snímat ten materiál z toho díla kontrolovanou cestou. Tak, tady máme detaily v průběhu snímání těch tmelů z toho povrchu díla. Samozřejmě, jak jsem říkala, to plátno bylo ve velmi špatném stavu, takže jsme hledali zase cesty, jak ho zpevnit, vyspravit, jak mu dodat zase ty původní vlastnosti, aby mohlo být znova napnuté. Takže jsme se rozhodli pro celoplošnou skeletizaci. Když děláte celoplošnou skeletizaci, musíte si připravit nové plátno, na které jdete podlepovat. Na to plátno si nanesete zase speciální roztoky, které při určitých teplotách na určitých přístrojích aktivujete, tak aby se vám podařilo obě dvě ty podložky spojit. Ale vlastně to, co dělá to podlepené nové plátno, tak dělá vlastně službu za to staré historické, vlastně dělá tu nosnou funkci, přebírá všechny ty tlaky, tahy, tak aby ta zátěž nebyla vyvíjena na tu poškozenou historickou strukturu toho plátna, ale přebírá to vlastně to plátno nové, takže dělá takovou opěrnou berličku vlastně pro to dílo. Není to vždy nutné, jsou případy, kdy je možné třeba použít jenom nastavení nových lemů nebo zajistit některé defekty lokálně záplatami, ale tohle to byl zrovna jeden z těch případů, kdy plátno bylo v opravdu tak špatném stavu, že by bez celoplošné skeletizace, celoplošného podlepení nemohlo fungovat dál. Tak, tady zase několik záběrů z průběhu toho podlepování na novou podložku. Pak samozřejmě, když bylo dílo zpevněné, podlepené, bylo možné pokračovat dál na metody čištění. Zase tam byly různé metody čištění. Tady vidíte průběh čištění toho díla. Na tom detailu vidíte jednoznačný rozdíl toho čištění. Bylo nutné doplnit chybějící části, takže se udělal speciální tmel, kterým se doplňovaly chybějící části. Jiný tmel byl použit v centru té malby, jiný tmel na obvodu. Je to i z toho důvodu, že při obvodu je ta malba neustále namáhaná tlakem a klasický klihokřídový tmel po vytvrnutí je poměrně křehký, takže tam se použil voskopryskyřičný tmel, aby byl pružnější a v plochách malby, aby se respektovalo techniky, byl použitý klihokřídový. Tak, tady už jsou zase další metody, a to je doplňování chybějících částí, retuše. Tak tady vidíte zase, jakým způsobem se doretušovala ta chybějící místa. Snažila jsem se přistupovat citlivě, jít technikou spíše lokální, nevnášet do toho žádné vlastní invence, spíše doplňovat lokálně to, co tam barevně jako chybí. Takže tady vidíte detaily po doplnění, po retuši.
Součástí toho restaurování bylo samozřejmě i konzervace rámu, jak jsem říkala, nejzajímavější bylo asi potkání s červotočem, co by vás asi tak mohlo pobavit, když na vás vykoukne brouček z rámu. Takže i dezinfekce, i dezinsekce toho materiálu, doplnění chybějících částí na rámu. Ten rám jsem doplnila i o půlkulaté lišty. Byl zachovaný teda ten historický rám a ty půlkulaté lišty, které vidíte vpravo na tom spodním obrázku, se tam lepí na ten rám z toho důvodu, aby to plátno, když se napne, tak aby neleželo tou plochou na celé hraně toho rámu, ale vlastně se dotýkalo jenom v bodech. Tak, tady vidíte zase napnutí toho díla na ten napínací rám, detaily toho tmelení na té hraně toho rámu. Tady jsou použitý materiály, abyste si udělali představu, co všecko na to dílo přijde nebo co se s ním potkalo. Samozřejmě důležitým krokem je i doporučit nějaké základní podmínky, co se s tím dílem má plnit, ale co se s tím dílem má dít dál. Ale když to zjednoduším, tak musíte si představit, že to dílo má určitou kumulativní schopnost. To znamená, když to dílo vzniklo v nějakém čase a bylo za svůj život třeba milionkrát, když to zjednodušíme, nasvíceno světlem, tak ono si to všechno pamatuje. To není o tom, že by se jednou nasvítilo a pak už to bylo dobrý, pak už to dali někam do tmy, do šuplíku a fungovalo to. Ale ono si to prostě pamatuje, veškeré to zatížení a má tendenci se vracet. Takže proto, aby to zůstalo co možná nejdýl ten zásah v té kvalitě, v jaké to bylo předáno, tak je potřeba dodržet nějaké podmínky. To znamená, představme si jednoduše, nechceme to polejvat vodou, nechceme to dát na sluníčko, nechceme to postavit na topení, chceme, aby to bylo pokud možno v nějakých stabilních podmínkách nějakou dobu. A pak můžeme zaručit, že to dílo se dožije další generace. Takže to je asi tak základ z toho, co by se mělo dít. Tady ještě srovnání teda před restaurováním, po restaurování. A to je ode mě asi tak všechno. Já si myslím, že pro vás budou zajímavější videa opravdu z toho, co se děje, jak bzučí ten přístroj a jak to vypadá, když prostě loupe nějaké ty vrstvy, které normálně z toho díla sejmout nejdou. Takže to byl jenom taky krátký exkurs do restaurování, abyste si udělali představu o tom, co ta naše práce obnáší.